Ahoj sobrážníci, tak jsme se tady sešli. Můžete si všimnout, je nás 5. To je velký rozdíl, takže už jsme konečně jako rychlí šípy. Doplnili jsme sestavu o mladého, krásného, nadějného klávesistu. Jmenuje se Nikolas, studuje konzervatoř tady v Pardubicích. Další změnou, kterou jste si na nás určitě mohli všimnout, je to, že jsme odložili naše stejnokroje, jak jsme hráli v černožluté. A nyní oblékáme trička a džíny české značky Exe Jeans, se kterou jsme navázali spolupráci. Takže moc krát děkujeme a snad se vám změna bude líbit. A protože jsme změnili image, rozhodli jsme se nafotit pro vás nové fotky s skvělým fotografem Kubou Misíkem, který uvidíte co nejdřív na našem Facebooku. Super, strašně šikovný ty kluci. Zbytečné je žít uprostřed prázdný cely. Úplně sám, má slova jsou jako střely, co ponesou všemi směry zprávu mou pro tu jedinou. Během září jsme odehráli 4 povedené koncerty v Blanškrouně, v Týništi, v Hradci a v Pardubicích a děkujeme za vaši přízeň a že jste dorazili a moc se nám to líbilo, užili jsme si to a zde se můžete podívat na nějaké ukázky, fotky, videa. Tohle je nádvoří radnice a je tu čajovna a naproti rumový bar. Tento rumový bar tam prodávají asi 130 druhů rumů. Jo, ochutnal jsem jich tak asi 40. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hradec Králové. Cítil sobě celý, co v sobě, v tobě skoro. Ale jsem si jist, že neminu cíl. Má jako střely, co ponesou všemi směry. Půjdu na výlet za 7 zekerský dům v moři, možná jsem snílek, co jsou. Přemýšleli jsme, jakým způsobem bychom s vámi mohli nejlépe komunikovat. Asi vyšlo nám, že bychom vám mohli přinést každý měsíc nějaké krátké video, kde bychom zachytili akce, na kterých jsme hráli, či co jsme vlastně podnikali. A budeme se snažit tento blog zachovat dál do budoucna a každý měsíc vám v podstatě předložit takový vzorek toho všeho, co děláme. To je pro vás a vážíme si vaší přízně. Díky. Tak za měsíc! Ahoj!